No, musím teda říct, jako, že to byl nápad Jany, šílený, jo, protože ano, za realizaci jsme si oba 99% práce Jana. Že už Jana měla jednou, co nám rozváděla, jak jste prostě jako, kdy byli spolu No, dva na pokoji, prostě. Teď to odhaduju, že Málem možná taky teda. Kdyby neměli Pepču, tak možná... Že od sebe, víš. A to se, kdybychom neměli Pepču, tak by to bylo trochu rychleji namalovaný. Tak ale tak to musíš celaknout, jo. To je nádhera. Dobrý, já to točím. Natočte takhle trošku na to světlo. Vy jste normálně, vy jste mé prdlouši, a to je fakt krásný. Tak zžil. Ani nebudu prostě to, no tak dovnitř, jo? Jo. Tak já jdu. Počkej, to nevím. Počkej, tak dívám se teda, jo? Teď tě nevystřelí v oko ten gumic, přijde Markovo výmysl. Jdeme do nemocnice. Tak pak jsou tady teda všichni přes gumic. Marek mi naopak zabránil, abych to podánil na chtělo. Kamarád. Přeci jenom pár let je pár let. Volník má zabaleno. To všechno máš. Tak je dobré. Jedno po druhým bychom chtěli. Tady. I tanga tam Na pláži, evidentně, no, krásný plavečky, tadyhle. No, taky moc. Tak asi Marek s tebou nepojede, ne? Já si myslím, že to nejsou plavky, Marku. Ale tak možná pro Marka to nosit na pláži. Máš to dovolené. Ne, že můžeš, musíš. Náhradní, no. To mám taky na pláž, no. Všem ty jsou apartní. No a ty jsou pěkný, ty jsou krásné. Ale ne, fakt tak pěkný. To je škoda na ten mácháč. Nejsou volný, co? Nejsou volný. I kdyby něco si jako vyčleňovala, jo. tady mám tam. Máš tanky. Tanga. Žíci, dej nějaký drobky, jo. No, ty jsou taky úžasné. Ale taky zkusím, jako, jo. Ty jsou teda fakt dobrý. To je na svůj přesně tak. Zítra mě jedeš vypoznám, že máte. Můžeš sátra, bylo to dobrý. To jsou to je, jo. Jsou moje, to tam nebudu dávat. To je tak všechno. To je pravda vlastně, víš, pěkný, fantastický. Kdo párkrát hlupou. Tady budu a to je dobrý, teda. Dobrý štíně. Škoda, že ne babička. A to je tak hezký, s Bohem či bez Boha, obrázky ze života pro život, nakreslil doktor Karol Lev Řehák. To je něco o mně? To není žádný obrázek. Ale moc to nenakreslil. To má rád děkuje, jako kdyby tam mělo něco vybouchnout. Jestli ručníček nebo... Ale ten je fakt pěkný. Páneček. Páneček. Pěsný. Ten nesmysl. Proč si neskoušíš to spodní prádlo? Že spíš vypadáš jak pacient. Já nevím, jak to pojeli, ty můžeš 40. Vlázníku na tebe čekají. Konec. To je všechno. Když máš taky to plavky, A ještě potom, co je to růžový? Až se bude zima, víš, tak jako. No to je ale fakt. Jo. Ale to já se taky zkusím. To bude i ve tě akorát. Určitě.
možná i. To se dává pod kalhoty. Leny proti úniku moči. To se ti bude hodit. Ty evidentně neumí moči nebo. No to jsou na plenu přikyslané. Abyste tě tam vešli. Abyste tě tam vešli ty moly. Já si taky nechám. Ale myslím, že jí Mára moc ve oku nemá. Jo, hezky. Ty křilejdy, jo. Křílejdy. Jakože si na tu, já jsem ministupí, že jsem nedělala dát. Jo, takhle. Tam nemá jinak, tohle to. Nevím, možná, že do autobusu jde. Víš, jako je. Na hlavu tak možná. Podle to je málo stále. Abyste ještě musel upárnout. Marek ji říkal, co všechno tě zbaví. Topíček. Topíček. Úplně ideální. Topíček na pupíček, na pupíček. Jdu k těm růžovým bombardám. To všechno vyladěný v takových pastelových barvách. Krásný, protože to si barevně to moc pěkný. Ale je v pořádku, ty jo. Ještě jsem si vlastně to župány měla nechat na sobě, aby se mi tam neple. Už mi to tak sluší. Zase nevyniknou ty růžový. Tebe zapíná. A ne, já nechám takhle. Nás to bere strašně. Ještě možná něco, ne? Jenom psaní. Je to jasný, že to je. Já si seznam těch věcí. Seznam, aby si to aby si nic nezapomněl. To je jako, když se jezdilo na tábory, víš. Nezbytná výbava ženy je prostě nekonečná a proto vím, co by se tím nejvíc hodilo k narozeninám. Bože můj. Nesnáším vodu. Jako ty bombardáky. Přesně. A nemůžeš se vymlouvat, že nemáš to na sebe. Evidentně jet musím, teda, no, to tak sekne. Jste blázni. Já bych si to sebou nezapomněla. A to nám ho přisáhneš. Ale počkej, to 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 teď nám řekneš, že to jsi pak jako šel vedle tebe aspoň, jo? Jako, si nějaký lebitníka. třeba mu taky může takovýhle, abyste ladili. No, tak to, tak děkuju moc, no. Opravdu. DJ! Jirko, až to bude. No a co to je? Poslali mi k moři. A kam? A není to v páteční, viď? Jo, je to jenom tam, to je normálně. Sám prostě tě neuto. Prosím tě. Právě máš brejle, víš? Mám brejle. Já dám. Rok ani ty, ani rukávky by tam nikdo nepřibalil, viď? To je pravda, to je normálně mi věří, že oni mi Hospodě se neutopíš. Pod dešníkem, viď? Kdyby to byla pravda. Takhle, děkuju, opravdu děkuju moc všem. To máš to modrý. Já to modrý, to jsem ještě nějak neviděla. Já jsem viděla, jak to tak tomu nedošla. Prosím tě, tak tady mám evidentně... A cirpilín. Víš, my si tím ochrany našli. Jo, já to